Do posledního místa se zaplnila o předposlední říjnové sobotě jedna z kaváren na zdejším náměstí. Zamířili sem hlavně ženy, což nebyla samozřejmě náhoda. Program, který pro ně společně připravilo několik místních podnikatelek, byl totiž určen především jim. Dnešní akce má název Fashion and Beauty Night a je to v podstatě módní přehlídka, kdy chceme představit butik Šárky Uksové a pak bychom taky rádi ukázali společenské šaty od Petry Henrichové. A do akce jsme zapojili také naše kamarádky a známé kadeřnice Zuzanu a Báru Malákovou a potom také vizážistky Danielu Packanovou a Nikol Velichovou. S prvotním nápadem uspořádat obdobnou akci přišla právě Michaela Dvořáková. Při hledání inspirace, čím obohatit podzimní dění ve městě, se prý přímo nabízela nadcházející plesová sezóna. Tudíž jsem teda oslovila Petru Henrichovou, která s nadšením můj nápad přijala, pomohla mi tu myšlenku rozvinout. Stálo nás to asi měsíc a půl příprav a plánování, ale dneska večer jsme tu a já si myslím, že nás čeká úžasná akce plná krásy. Nutno podotknout, že různě zaměřené programy se v kavárně konají pravidelně. Co do rozsahu, pestrosti i počtu spolupořadatelek a pomocnic byla ale ta sobotní velkou premiérou. To je pravda, ale většinou to byly akce menší, byly to v podstatě neznámé butiky pro tachováky, ale tentokrát jsme to pojali opravdu ryze tachovsky, takže všechny modely, které tady uvidíte, vizážistky, kadeřnice, včetně i dívek, které budou jednotlivé šaty prezentovat, tak jsou to všechno lidi z Tachova. V podstatě bez váhání se prý do programu zapojili všechny oslovené spolupořadatelky. Rozhodla jsem se prakticky okamžitě, protože osobně se znám s provozní majitelkou Míšou Dvořákovou, takže byla jsem nadšená, že se v takové něco takového pro ženy bude konat a souhlasila jsem hned. Pomyslné menu sobotního večera bylo skutečně hodně lákavé. Kromě zmíněných módních přehlídek, podzimních trendů a plesových šatů byly k vidění také ukázky česání a samozřejmě líčení. Zájem ze strany veřejnosti i přesto předčil všechna očekávání. Zájem byl opravdu neskutečný. Musela jsem už týden pomalu 14 dní odmítat lidi, protože bohužel jsme limitováni velikosti prostoru. Ale musím říct, že takový zájem o akci jsme tu ještě neměli. Je to ta největší odměna, protože bude tady spoustu žen. Máme pro ně nachystaný nádherný program. Ženy se dozví spoustu nových informací, takže si myslím, že určitě podobnou akci v blízké době, například v létě zopakujeme. Jsme z toho všichni naprosto nadšení, takže si myslím, že určitě do budoucna něco podobného naplánujeme.